A jsme naživo. Ahoj, vítám vás na prvním streamu tohoto nového Fotoškoda Festu podzimního. A hnedka začneme z Ostra. Mám tady sportovní fotografku Báru Rajchovou. Čau, Báro. Ahoj, moc děkuju za pozvání. Rádo se stalo. Budeme se bavit o sportovním focení, o technice, o všem možným. A vy nám můžete pod nás, nebo podle toho, kde to vidíte, prostě nám můžete psát do komentářů dotazy. V druhé půlce se na ně určitě dostaneme. A koukneme taky na nějaké fotky a jdeme na to. Jak se máš, Báro? Mám se dobře. Jsem tady konečně po dlouhé době na Fotoškoda Festu, takže sice jenom online, ale aspoň vůbec nějaký je, takže jsem moc ráda a mám se fajn. No a já začnu vlastně neúplně tradičně, normálně bych se tě asi zeptal, jak ses vlastně dostala ke sportovní fotografii, k tomu se určitě dostaneme, ale o tom dneska bude určitě ještě řeč. My jsme se viděli asi tak před hodinou, viděli jsme se na tiskové konferenci Nikonu o nejnovější bezrcadlovce profi Nikon Z9. Co na to říkáš? Tak měla jsem ji v ruce zhruba půl hodiny, měla jsem možnost s ní i fotit a zatím jsem teda nadšená. Je to vlajková loď teďko Nikonu po D6C, by to mělo být to, co zajímá nás profíky. Takže zatím jsem nadšená, ale držela jsem ji v ruce chvilku, takže otestovanou ji úplně dopodrobna nemám, ale zatím to, co jsem mohla navnímat, mě baví a působí teda na mě super. No. Tak doufám, že brzo ji budu mít na další dobu a otestuji si ji pořádně, na nějaký ostrý akcie a nejenom vlastně jako chvilku, co jsem ji měla možnost mít v ruce, tak věřím, že si ji brzo jako uzmu na nějakou další dobu a ošahám si to pořádně. Hmm. No hele, a teďka jsme se krásně dostali k té technice. Máme tady D6, to je stroj, s kterým teď fotíš. Přesně tak, já fotím D6, hlavně sport, primárně tím, a potom mám ještě od Nikonu D850, kterou fotím třeba portréty, trošičku v takový ty pomalejší věci, ne vyloženě ty akční jako sport, ale takový ty sportovní portréty a fotím 850. Mm-hmm. No tak to ta Z9, to bys měla všechno v jednom. No, doufám, to má že vysoký rozlišení, doufám, zároveň je to rychlý, takže to by šlo. No a jak ses vlastně, jaká byla tvoje cesta k tomuhle tomu stroji? Co tomu předcházelo a jako s čím jsi vlastně začínala fotit sport? Tak úplně kdysi dávno jsem začínala fotit sport s praktikou. Což je analogová zrcadlovka, nevím, jestli mladí posluchači a diváci budou vědět. Já si myslím, že jo, mrkněte k nám do bazaru, tam těch praktik je hromada. Takže jsou takový, jako byly to populární přístroje. Přesně tak, a kdysi dávno mi maminka ten můj první analogový přístroj koupila tady ve Fotoškoda, takže je to hezký takový setkání zase tady na tom místě. Takže to byl vlastně můj úplně první foťák, protože já jsem studovala střední školu a už tehdy jsem začínala fotit právě na analog. Mm-hmm. A samozřejmě ta cesta k takovýhlemu profi stroji byla dlouhá, ale mělo to nějaký postupný vývoj. Potom vlastně po analogu jsem přešla na digital, ale na Canon. Mm-hmm. A potom jsem začala pracovat v redakci deníku Sport, kde vlastně bylo vybavení redakční a to byly Nikony. To bylo vlastně jeden z prvních, myslím, že digitálních foťáků. To bylo Nebyla to D3 před D2X-ko? D2X-ko bylo. No, jo, tak D2X-ko, tak to byl vlastně... To ještě nebyl full frame, to bylo ještě... No, jo, to byl první vlastně jako takovej profi stroj, který jsem měla možnost jako s ním fotit, na kterým jsem začínala, a pak už to šlo vlastně postupně. Pak přišla D3, která... To byla hrozná pecka, to vlastně všichni berou jako hrozný milník. Přesně tak. Vlastně zlomovej foťák bych řekla, no, i pro Nikon, i pro mě. D3, D4, D5 a teďkon vlastně D6. Jo. Hele, a teď nemyslím zrovna jako kvalitu fotek, to určitě se mění během toho času, ale v čem jako pozoruješ ty největší rozdíly mezi těma jednotlivými modelama? Mně přišlo, že když člověk srovná jako D3 s D4, takže ten rozdíl není takovej. D4 s D5, že to samozřejmě jsou jako takový malinký krůčky postupně, když člověk jde po schodech, takže to jako krůček po krůčku, ale když bych srovnal D3 a tu D6, tak těch schodů mezi tím už samozřejmě je víc. Tak to mně přijde takový jako dobrý přirovnání a samozřejmě ten vývoj jde dopředu, takže rychlost, autofokus a to všechno jako je znát. A dneska, když se podívám na ty staré fotky, tak to prostě vidím. Jo? Víc šumě, zrnitost,
ale když člověk přecházel z toho modelu na model, tak ten skok nebyl až takovej. Když nepočítám vlastně z toho D2X na D3, jasně, tak tam to byl velký rozdíl. Ale potom, když přišla D3, D4, pak bylo D4S vlastně, D5, tak to fakt byly jako takový malinkatý kručky, ale když se na to člověk podívá vlastně jako od začátku do konce, tak ten rozdíl už je veliký a ta doba jde dopředu a stejně tak by to člověk mohl srovnat se sklama a vlastně ze všim. Totiž teďka, jak se o tom bavíme, tak mě tak napadlo, že D6 má 20 megapixelů rozlišení a D3 jich měla 12. A to není zas tak velký rozdíl. Bojovala jsi někdy jako s velikostí toho obrazu? Byl pro tebe problém třeba to 12-megový rozlišení? Ne, já se přiznám ne, protože já jsem vlastně celý život, krom posledního roku a půl, fotila pro noviny, kde vlastně se to primárně tisklo, že jo, na novinový papír, nějaký jako rozumný velikosti a tam to rozlišení jako vždycky bylo dostačující, tam to člověk jako nepoznal. Samozřejmě, že když čas od času člověk fotil fotky pro nějaký magazíny nebo na nějaký větší tisky, tak tam už to mohl být trochu jako znatelný, ale že bych řekla, že bych s tím někdy bojovala, tak ne. Protože člověk ani si jako neuměl představit vlastně nic jako lepšího, protože prostě tak to bylo tak, to nejlepší. To bylo to nejlepší a tak to bylo. A samozřejmě dneska zpětně, když to zase člověk jako může srovnávat tu kresbu třeba, že v detailech a tak, tak to vidí spoustu věcí, které dřív neviděl, ale já mám pocit, že tak to je prostě přirozený a dneska taky nevíme, co bude za 10 let a dneska to, co máme, si budeme říkat, ježiš, to, co jsme měli v roce 2021, to byly hračky a to, co máme teď, je prostě mnohem lepší, takže mám pocit, že to jako je přirozený vývoj a nikdy jsem nějak jako nebyla nespokojená. A já třeba ještě v této řadě vnímám jako takový výrazný model D5, protože ta vlastně měla úplně nový autofokus a z těch tradičních 51 bodů, který začaly na D3, tak 4 to měla stejně a D5 měla těch, kolik to bylo, 140, kolem 150 ostřících bodů. A já když jsem to měl možnost vyzkoušet, že mě se ty foťáky dostanou do ruky vždycky jenom jako na chvíli, pohraju si s tím a pak to zase vrátím. Ale připadalo mi, že u té D5, že to byl jako velký skok i v tom automatickém zaostřování, že to najednou fungovalo daleko, daleko líp. Jo, souhlasím. Je pravda, že mě už se to trochu jako plete tím, protože pro mě to není třeba tak výjimečný jako pro tebe nebo pro někoho, kdo ten foťák má chvilku a já to mám prostě jako pracovní nástroj a mám ho u sebou vlastně denně, jako 24 hodin denně v podstatě, několik let, takže mě už se to jako trošku splývá přesně, kdy nastal ten zlom a kdy jsem jako cítila ty velké změny, ale určitě, jako jak říkám, jde to prostě krok po kroku a vždycky je tam prostě o kousek lepší ostření, o kousek lepší, já nevím, citlivost, o kousek lepší výdrž baterky a prostě, a byla by to chyba, kdyby se ty foťáky nezlepšovaly, no, tak vždycky to jde prostě krůček po krůčku a zlepšuje se to, no. Takže teď to bude znít jako reklama na Nikon, ale proto tady nejsme, ale já zatím jsem jako s těma svýma foťákama nikdy neměla žádný problém. Závěrka, vlastně nikdy se mi nestalo, že by mě nějak jako nechali ve štychu a to jsem s nima seděla v dešti, v mraze, a takže jako klepu to tady na dřevo a zatím jako zatím držej, no. Takže. No a já jsem se tě ptal na to rozlišení, jestli ti stačilo. Ty jsi říkala, že kromě toho posledního roku, tady to je jako ten poslední rok, je trochu jinak. Jak to? Je to jinak, protože už nejsem fotografkou deníku Sport, nefotím už jenom pro noviny a neplním vlastně ty úkoly té redakce, ale jsem fotografkou Českého olympijského výboru, potažmo Českého olympijského týmu a tam samozřejmě jsou ty požadavky a přání trochu jiný a už to není vlastně, nejde ty fotky primárně do tisku, jako šly vlastně, když jsem byla členem redakce, ale už jsou to fotky, které se objevují na billboardech a samozřejmě na sítích, ale to použití těch fotek je mnohem širší a ne tak úzce zaměřený. Jako když jsem začínala ve sportu, tak prostě se ty fotky objevovaly jenom ve sportu, v novinách, jasně, tištěných. No a jak se vlastně liší ten styl práce, když fotíš teďka pro olympijský výbor a předtím pro noviny? Když jsi fotila pro noviny, tak to jsi přišla do práce, tam bylo někde napsaný Vára, bude fotit fotbal tamhle.
No, ne úplně přesně tak, ale tak na nějak podobně to bylo. Přišla jsem do práce, měli jsme poradu, kde se vlastně plánovali každý den noviny, co bude vlastně na každý té stránce se jelo a podle toho se vlastně jako ten obsah musel nějak naplnit, jak tím textem, tak těma fotkama. Že? A fotky do novin, které vycházejí denně, se nedají dělat moc předstihem, to je prostě deník, takže to se musí dělat jako každý den. Takže takhle nějak to fungovalo. Často jsme se na té poradě, která probíhala dopoledne, dozvěděli, co kdo z nás fotí, kam pojede. A někdy to znamenalo, že ráno v 10.30 jsme se dozvěděli, že odpoledne jedem fotit hokej do Zlína nebo do Brna nebo fotbal do Ostravy. A takhle to nějak v těch novinách funguje a to je ta denníkařina. Člověk neví moc dopředu, co vlastně bude dělat. To musí být strašně univerzální. No tak tím, že já jsem fotila jako v úzce zaměřených novinách, který podle názvu sport, že jo, se fotil jenom sport, takže ta univerzálnost je samozřejmě v rámci toho sportu jako logická. Tak to myslím, že on každý ten sport jako vyžaduje přece jenom něco trochu jiného, nebo má to nějaký společný jmenovatel obecně focení sportu? Tak určitě člověk musí být pohotový, musí jakoby tomu sportu nějak trochu rozumět, protože jakmile i já, když jsem po nějaký době, když jsem v deníku sport pracovala dlouho, tak i když mě poslali fotit něco novýho, jako sport, který jsem předtím nefotila a vlastně nevěděla jsem vůbec, co se děje, tak prostě člověk neví vlastně, jako, co chce přinést za fotky, kam se má stoupnout, jak tomu má přistupovat, takže znalost toho prostředí je určitě dobrá. Ale to je, když budu fotit krajinu, tak bych taky měla vědět, v kolik vychází sluníčko a z jaké strany že jo, bude svítit, tak to je prostě úplně logický. Jo. To samé, když budu fotit svatbu, tak bych asi měla vědět, kde se odehrává, nějak se na to připravit, tak stejně tak to funguje u toho sportu. No právě ty jsi mluvil o tom, že musíš vědět, kam si stoupnout a takovýhle věci. To je, v tom jako vidím tu univerzálnost, jo? Že ten tvůj vlastně, nechci říct rozsah, nebo nevím teďka, jak to nazvat, že je vlastně hodně, hodně široký, jo? Že to je od, já nevím, od volejbalu až po skoky na lyžích a musíš vlastně vědět, odkaď to vypadá nejlíp. Hele, a jak je v těch novinách, jaký je prostor pro kreativitu? No, v novinách samozřejmě je nejdůležitější ta událost. Takže jako ta kreativita bych řekla, že je až na druhém místě, protože člověk tam je poslaný pro to, aby jako přines vlastně to zpravodajství. Takže když my si dneska koupíme noviny, budeme si prožít noviny a to už je úplně jedno, jestli to budou noviny sportovní nebo noviny jakýkoliv jiný, tak nás zajímá, co se stalo a jak to na tom místě vypadalo, kdo tam sportoval, co se odehrálo a tak podobně. A to jako nějakou výtvarnou fotku asi úplně v těch novinách ani nehledáme. Takže bych řekla, že ta kreativita je až na druhém místě, protože důležitější je ta samotná informace. Ale já jsem se vždycky snažila a pořád se o to snažím do té sportovní fotky trochu té kreativity přinést a jako mít to tam, i když to není to, co vlastně jako se po mně primárně vyžaduje, tak vždycky si myslím, že je dobrý to do toho zkusit nějak promítnout. No, to já si právě myslím taky, proto se na to ptám. Jo. Že to není jenom o tom, že tamhle ten Borec dal gola v té a té minutě, ale aby to jako taky vypadalo nějak, jako, nějak slušně. Hele, a když teda jsme to vzali přes tu techniku, co používáš kromě foťáku a objektivu? Předpokládám, že máš nějaký dlouhý skla, třístovku, čtyřstovku, čím fotíš vlastně? Já mám pevnou třístovku, 2.8, to mám jakoby ve svý vlastně výbavě, jako pořád 72, samozřejmě to je asi jeden z nejpoužívanějších objektivů, ale pak jsou samozřejmě ještě přesně tak, a pak jsou ještě jako ty delší teleobjektivy, což je přesně pevná 400, 2.8 taky, no a pak se můžeme bavit o těch delších sklech, ale ty už já nemám u sebe, to už třeba, když člověk potřebuje, jak se je půjčí, ale jako 300, 400, to je vlastně jako minimum, co člověk potřebuje prostě na ten fotbal, s čím to nějak zvládne, takže jo, takže teleobjektivy, potom samozřejmě, aby ta reportáž a vlastně ten soubor fotek byl nějaký úplnej, tak člověk potřebuje i nějaký širší sklo, aby vlastně podal to svědectví o tom prostoru a o tom, kde se to odehrává. A pak počítač, čtečky karet, baterky a takový to příslušenství, který vlastně jako fotograf logicky potřebuje. Používáš stativ někdy?
A jasně, ještě důležitá věc, sportovní fotografové používají stativ, ale monopod, to znamená jenom taková jednonožka. Podpěra pod objektiv. Přesně tak, protože když to člověk drží, tady vlastně máme taky 300, ale menší, ale když člověk drží to velký sklo, který váží několik kilo a má to držet třeba 2 hodiny na nějakém fotbale nebo i deal, některé ty sporty trvají i delší dobu, že jo, tak to potom neudrží, klepe se mu ruka, protože to je prostě několik kilo v ruce a bolej ho záda a ani chlapi to neudrží, no tož my holky. No a co blesky třeba? Blesky jako v nějaký takový tý základní sadě nebo v tom mém baťohu, že by to bylo to, bez čeho se neobejdu, tak to říct nemůžu. A taková ta klasická reportáž nebo sport, že jo, tam moc možností blejskat není, ale to je opravdu, když je to nějaký jako zápas, hokej, fotbal, tak tam si to člověk jako přimontovat nikam blesky nemůže. Ale když jsou třeba nějaký cyklistický závod nebo nějaký extrémní sporty, tak tam samozřejmě se dají využít blesky různě, které jsou externě někde přimontované, postavené na nějakých stativech, přidělané na plotu nebo někde, tak tam samozřejmě ta možnost je. Ale taková ta klasická sportovní fotka se fotí vlastně jako v přirozeném světle na tom sportovišti, protože tam člověk tu možnost jakoby nemá si to tam někde přidělat. No a když říká o těch dálkově odpalovaných záblescích, tak mě úplně blesklo hlavou. Jak jsou kolikrát v televizi vidět třeba na fotbale, že za fotbalovou brankou je 30 foťáků, který jsou vlastně dálkově odpalovaný se širokouhlým objektivem. Tohle to používáš jo, taky? Jo, tohle používám a přesně, to využití je na fotbale za brankou nebo i na hokej se to dá přimontovat, je taková speciální krabička z nějakého tvrzeného plastu, která se teoreticky by se neměla dát rozbít, kam se dá přimontovat taky foťák, že vlastně v brance ve foťáku nebo se montují foťáky na střechu hal, vlastně jako nad branku, nebo na basketbalový koš a vlastně člověk to ovládá jenom přes dálkovou spoušť a sedí někde na tribuně nebo prostě vedle toho hřiště a jeden foťák má v ruce a druhý ovládá vlastně na dálkovou spoušť a vznikají potom takový ty trochu jako zajímavý a výjimečný fotky, protože my tenhle ten pohled pro nás není běžný. Nezvyklý pohledu, no. Právě jako dost lidí to propojuje, jeden foťák má v ruce, druhý foťák za brankou a na tom, co má v ruce, má vysílač a že vlastně v jeden okamžik to vyfotí tu samou akci ze dvou úhlů. Jo, že přesně to nemusí být odpalovaný nějak jako ručo. Jo, tak přesně. Buď to člověk může odpalovat ručně, to znamená, že to má jako pod kontrolou, anebo to může odpalovat skrz ten foťák, to znamená, že je to vlastně jedna ku jedný, že ten foťák, ten někde přimontovaný fotí to samý, co fotí vlastně tenhle ten, což může být nevýhoda, protože někdy fotíte, máte foťák, já nevím, za brankou na pravý straně a pak s tímhle tím foťákem, který máte v ruce, fotíte něco nalevo a tenhle ten druhý pořád cvaká, vlastně tam nic není. Ale a zase to je jako ta nevýhoda. A výhoda je toho, že člověk se prostě může soustředit na ten foťák a jenom fotí, zatímco když má vysílačku v ruce a ještě musí fotit, tak je to jako složitější to skoordinovat. Taky jsem viděla, že to má někdo třeba na jakoby nášlap na nohu. Aha, to je dobrý. Taková novinka, že místo... Nesmí být moc nervózní. No, přesně tak. A možná nějaký lidi, co hrajou na piano, tak ještě v rámci toho tréninku. By toho zvládli víc. Ještě se chci zeptat na jednu věc. A to je, teď mi to úplně vypadlo, že jsme dostali pokyn z režie. Že ti cinká přijdeš jako mikrofon, ale to je úplná drobnost. Jo, už vím, na co jsem se chtěl zeptat. Má to tenhle ten foťák, vlastně všechny foťáky, který si používá, tak to mají. U té Z9 jsme to dneska viděli taky a to je možnost okamžitého odesílání fotek někam editorovi, který to pak rovnou posílá do novin. Takhle to funguje i třeba v tom deníku Sport? Nebo? Jo, přesně tak. Tohle to je vlastně už dneska běžná praxe reportážních fotografů,
protože že jo, žijeme v podstatě online, žijeme na mobilech, žijeme v tom digitálním světě a už to není tak, jako to bývalo dřív, když přesně to ty starý mistři fotografové vyfotili na film a ten musel putovat a někdo ho někde někde vyvolal a pak nazvětšoval fotky a za týden jsme viděli fotku od někud a to jsme byli rádi, tak dneska je to všechno online a musí to frčet, takže přesně tak, není to o tom, že já přijdu po zápase domů a jako dám si kafičko, stáhnu fotky, vyberu, upravím je a pak to pošlu do té redakce, tak takhle to nefunguje, je to v podstatě všechno hnedka, takže já když vím, že už mám nějakou první dobrou fotku, nějaký moment, tak už označuju, posílám do redakce nebo nějakému tomu jinému mýmu zaměstnavateli, teď to posílám vlastně k nám do Media House českého olympijského týmu, aby jsme rovnou to mohli komunikovat vlastně přes naše platformy, přes Instagram, Facebook a tak podobně. A potom samozřejmě, takže první fotka nějaká rychlá se pošle a pak se posílá rozhodující gól, nějaký vítězný gesto a zase člověk pořád jako tvoří vlastně jako ten obraz celý té akce a posílá to tomu svýmu, do té svý redakce nebo těm lidem, kteří na to čekají, ty svý produkci, který na to čekají a ty to zase odbavujou a posílají rovnou do světa. No a když to funguje takhle rychle svižně, posílají se ravy, nebo a někdo to pak upravuje ještě jako rychle, nebo to jde rovnou JPEG z foťáku? Rovnou tohle je v podstatě JPEG z foťáku, který člověk pošle jakoby hned do světa. Jo, takže se s tím fakt jako nic nedělá. Udělá se rychlej výřez. No, to znamená, že už by to mělo být tak nějak dobře naexponovaný, vyfocený tak, aby to bylo publikovatelný. Samozřejmě, když máte víc času, tak si to můžete stáhnout třeba do tabletu, udělat nějaký úpravy a pak to poslat. Ale samozřejmě už tam jsou jako nějaký to vteřiny, už jsou tam prostě vteřiny navíc, které v nějakém tom konkurenčním boji o to, kdo bude nejrychlejší, prostě hrajou roli. To samý tak to dělají velký agentury, že to posílají hned. Ty většinou mají svého editora někde na tom sportovišti, když je to velká akce, když se bavíme třeba o olympiádě, tak mají editora, který to edituje, popisuje a ty fotky posílá vlastně hnedka do světa a ten fotograf prostě jenom fotí a o nic jiného se nestará. Jo. Protože, jak já vždycky říkám, že jo, stačí, když se člověk podívá v televizi, když, já nevím, Usain Bolt proběhne cílovou páskou nebo někdo vstřelí gól, zaraduje se, tak stačí se podívat na sociální sítě, Instagramy a podobně a hnedka člověk tam ty fotky vidí a není tam žádný jako časový rozdíl. Takže je to rychlý a tak to prostě v této branži je a nějaký takový to hraní s těma fotkama může přijít až vlastně jakoby následně, když děláme ještě nějaký další výběr a připravujeme ty fotky třeba pro nějaký jakoby další použití pro různý magazíny, na plakáty, billboardy, do archivu a tak dále, ale ty rychlé fotky jdou v podstatě hned. Prostě hned, no. Já se na to tam proto, protože spousta lidí, kteří nás teď třeba sledujou, tak se zajímají o focení sportu, zkouší to, ale určitě to není taková tenhle ten styl práce, že to je právě o tom, že donesou fotky domů, tam vyberou tu jednu nejhezčí, upraví si ji a pak ji dají třeba do nějaký soutěže nebo něco takového. Takže ty, když vlastně fotíš pro noviny, jde to okamžitě hnedka pryč, tak to se vlastně vůbec nezastavíš, protože buď fotíš, anebo když se zrovna nic neděje, tak přebíráš fotky. Přesně, je to v podstatě jako non-stop nějaký práce a mě se samozřejmě spoustu mých kamarádů nebo nějakých známých ptá, jako jak jsi to užila, komu si fandila a to prostě na to člověk nemá to čas. Člověk prostě nevnímá, já často třeba nevím ani přesný skóre, jak to skončí. Vím, že kdo vyhrál, ale vlastně nevím, jestli padly dva góly nebo čtyři, jo, protože prostě člověk se opravdu vyfotí a automaticky hnedka kouká do foťáku, jde posílat a už zase fotí, aby to měl. Když jsou přestávky, tak si člověk stáhne kartu do počítače, edituje takovej ten jako trošku podrobnější, vlastně udělá nějaký edit, přesně tam si s tím může trochu vyhrát. Prostě to, co stihne za těch 10 minut, kdy jsou nějaké přestávky mezi třetinama nebo 20 minut, to záleží, co to je za sport. No a zase vyprázdní kartu, naléje to do počítače a vlastně jakoby jede pořád. Takže to není žádný fandění a žádný
pochodování po stadionu, ale člověk prostě jako v podstatě pořád buď to fotí, anebo posílá fotky, a když posílá fotky, tak zároveň u toho pořád jako kouká, co se děje, aby mu nic neuteklo, protože že jo, často se to stane, že v nějakým nestřeženým okamžiku padne gól a může být rozhodující a může to vlastně být stěžejní pro celý to utkání, takže a to je to, co nás fotografy samozřejmě zajímá, že jo, ten rozhodující okamžik a ne to, co se stalo v první minutě, když potom následuje dalších 59 minut, kdy se vlastně celý ten zvrat jako změní, takže my to musíme sledovat od začátku až do konce, protože přesně ta rozhodující chvíle se může stát v první minutě, ale může se stát minutu po skončení nějaký základní hrací doby a může se stát až v nastavení, takže tam člověk opravdu musí být celou dobu jako koncentrovaný a soustředit se na to, co dělá, co se před ním odehrává, aby to prostě měl všechno. No, právě ten klíčový okamžik, to je to, co všechny zajímá, že jo? A teď jde o to, jakým způsobem ho zachytit. Fotíš vždycky dávkově? Nebo jsou někdy situace, kdy to jako trefuješ na jako jednu fotku? Já se takhle nebudu lhát a na jednu fotku to určitě jako netrefuju. Samozřejmě, že mám nějakou sérii, ale snažím se u toho přemýšlet a nemám... Tím, že já teda fotím na D6, což je ještě klasická zrcadlovka, a není to ta Z9, která to tam člověk jenom lehce se dotkne spouště a má 20 snímků za vteřinu. Tak... Nebo taky 120. Nebo taky 120, takže to zatím ne. Takže já fotím vlastně s klasickým zrcadlovkou. Tak se snažím nad těma fotkama jako trochu přemýšlet a nedělám to tak, že jako držím spoušť a ať... Nekropíš furt. No, přesně tak. Takže... snažím se nad tím prostě přemýšlet, no. Mm. No a jaký sport je takový jako nejtěžší na focení? No, to je těžký, jaký sport je nejtěžší. Já myslím, že každý má svý pro a proti a nějaký specifika. Jak už jsem říkala, to, co člověk prostě nefotil nebo není zvyklý, tak je to vždycky těžký a vždycky je to prostě jako jiný pro něj. Na poprvé je to vždycky výzva, no. To je jasný. Já třeba musím říct, že nerada fotím volejbal, protože ten mě přijde těžký, možná pro někoho paradoxně, ale šaškový volejbal, kdy je to vlastně, jako přitom je to, ten pohyb je dost podobný, ale volejbal se mi nefotí moc dobře. A jinak nevím, no, že bych vyloženě vypíchla, jako co je nejtěžší, ale třeba ten volejbal, to vím, že když mám fotit volejbal, tak na to se úplně netěším. No hele, liší se nějak jako výrazně tvůj styl práce, když jsi fotila pro ty noviny a teďka pro ten olympijský výbor? Samozřejmě chápu, že taky odesíláš fotky hned, jak jsi říkal, na sociální sítě, ale je to jiný v nějakých jiných ohledech? Já bych řekl, že to je svobodnější. Člověk tam má větší možnosti právě nějaký ty kreativity a ty svobody, protože můj úkol není primárně jako dělat to zpravodajství. Já prostě dělám jako dokumentuju ten sport a ty sportovce a myslím si, že tam člověk má mnohem větší jako tvůrčí svobodu právě v tom, jako jak ty fotky dělá. Hezkou situaci. Samozřejmě, že kdybych celý zápas nebo závod Martiny Sáblíkový tam byla někde na tribuně a zkoušela si mazaninky a kdyby jedna vyšla, tak si nemyslím, že by to bylo to správný. Jo? Že samozřejmě člověk prostě, když ví, že tam má sportovce, které jede o medaily, tak musí mít to, jak prostě se zaraduje a musí mít ten rozhodující okamžik, ale ta svoboda je tam mnohem větší a to mě na tom právě strašně baví, že už člověk není jako úplně tak svázaný tím vlastně, co musí odevzdávat nebo co by měl, ale že mám takovou větší volnost a řekla bych, že ten můj autorský přístup se tam dá mnohem líp jakoby nějak promítnout. Jasně. No a mluvila jsi o mazaninkách a to mě úplně teďka přivádí k tomu, všichni víme, že zachycení pohybu je o čase. Jaký je pro tebe základní čas, při kterým fotíš sporty? Dá se to nějak říct? Že bych řekl, ne, každý to... sport má prostě něco jiného. Přesně tak. Samozřejmě jsou sporty, které se odehrávají venku, pak jsou sporty, které se odehrávají v halách. Není to tolik let zpátky, co jsme neměli tak dobrý foťáky, co v halách nebylo tak dobrý světlo a tam samozřejmě člověk jako pracoval, že jo, s nějakýma těma limitama, s tím, co má, takže tam nemohl dát 3000 nebo 2000, ale musel prostě mít ty časy trochu pomalejší, takže že bych řekla vyloženě
svůj nějaký jako čas, který nejradši používám, to takhle prostě nejde říct. Pak jde člověk fotit vodáky a chce tam mít ty kapičky ostrý, tak dá a svítí sluníčko, tak si může dovolit pracovat s úplně rychlejma časama, ale pak přesně pak jde někam do haly, kde není úplně dobrý světlo a tam to prostě nejde, protože pořád ty foťáky nějaký limity mají. Já nejsem ten typ člověka, který tam nakulí co největší ISO a je mu jedno, jak to potom vypadá, tak já se samozřejmě snažím, aby ta fotka byla hezká, aby nebyla zašuměná a přemýšlím o tom i tady tímhle s tím způsobem, takže samozřejmě sport logicky se fotí na rychlý časy, takový ten klasický sport, kdy chceme ty dva fotbalisty, který kopnou do toho balónu, ale že bych řekla jako konkrétní číslo, tak to bohužel ne. Jo, no to jsem rád, protože spousta lidí má pocit, že na to existuje nějaký univerzální návod, že tisícina je ten nejkratší, nebo ten základní čas, od kterého se to fotí. Tak to je dobře. Hele, máme tady hezký dotaz. Vojtěch Kroutil se ptá, jestli jsi fotila horolezení a jestli tě láká nějaký sport, který jsi ještě nefotila. Tak horolezení, fotila jsem lezení Adama Ondru teďko na olympijských hrách, což nebylo úplně horolezení, ale bylo to sportovní lezení vlastně na stěně, což bylo. Předtím jsem už Adama fotila vlastně při různých tréninzích, ale bylo to jako jedna z mých prvních zkušeností, protože vyloženě, že bych fotila horolezce a horolezení, tak to ne. A to byl zase ten sport, který se člověk musel nějak naučit a nějak navnímat vlastně, jako co se tam bude dít, jaký jsou pravidla, jo, protože vlastně člověk nevěděl, jako kdo je první, různě se tam to pořadí měnilo. A kdy tam právě bude ten nejdůležitější okamžik, vy? Přesně tak, a člověk se na to musel nějak připravit, to já jsem se svých kolegů, různě jsem to konzultovala, abych věděla, jako co se vlastně před těma mýma očima odehrává, abych to vlastně mohla co nejlíp zprostředkovat těm lidem, kteří to vlastně uvidí jenom na těch fotkách. No a myslím si, že obecně jako horolezectví je velmi fotogenický a přijde mi to jako na focení zajímavý a třeba mě osobně mrzí, že nemám víc času na to, abych právě mohla jako trávit víc času venku s nějakou skupinou právě nějakých horolezců nebo třeba i s tím Adamem Ondrou, protože si myslím, že ty fotky nebo co tak mám nakoukaný, jsou krásný a dají se pořídit jakoby fakt krásný fotky, protože tam hraje pro nás, pro fotografii ještě to prostředí, že jo, který je krásný, člověk je v přírodě, přesně. Takže takový jsou mý zkušenosti s focením lezení, což není úplně horolezení, a tak věřím, že se k tomu ještě někdy nějak dostanu víc. A ještě tam byl druhý dotaz. Jestli máš nějaký tipy pro začínající sportovní fotografy? No, určitě jo. Nejsou to ty typy, že bych řekla, nastavte si foťák takhle a takhle, anebo si kupte ten nejdražší foťák, to ne. To si myslím, jde to i s praktikou, určitě, ale myslím si, že to není to, co by člověka udělalo dobrýho sportovního fotografa. Já si myslím, že to je určitě trpělivost, nějaká píle a vytrvalost. To je vlastně to nejdůležitější, protože samozřejmě já, než jsem se dostala na olympiádu, tak jsem obcházela ty nejnižší fotbalové soutěže a divize a fotila jsem to, co se nikomu jinému fotit nechtělo, a fotila jsem turistiku v lese a takové různý kraviny. A teďko, jasně, člověk jede na olympiádu a je to jako takový hezký to sledovat a vlastně užívat si to, ale ty začátky nebyly takový, že moje první akce byla olympiáda samozřejmě, takže určitě vytrvalost, a pokud to člověka baví, tak věřím tomu, že se mu povede prostě to, co si bude přát, takže to je asi taková moje rada, a nejenom pro sportovní fotografy, ale pro všechny fotografy vůbec, protože si myslím, že to je to nejdůležitější. Prostě fotit. Prostě fotit, přesně. A mít to rád, to je nejdůležitější, protože jakmile to člověk nemá rád a nebaví ho to, tak v tom nikdy nemůže být dobré a nikdy ho to nemůže vlastně tak naplňovat, protože to není jenom o tom, že se člověku něco daří, ale je to spoustu fotek, no, který se nám... Tak jako, že se ti to daří, protože tě to baví. Že no, snad asi. Dokážeš dát jako něco víc, než jenom jako to, že to prostě musíš vyfotit. No, jo, určitě. Tak ještě jsi tam někde viděl nějaký další dotaz? spousta obdivů, že jsi úžasná. Ježiš, tak to moc děkuju všem. Že tvou práci sledují bedlivě, což je dobře. A ježiš, oni už jsou 2 hodiny, to už kecáme půl hodiny, no. Tak to je blesk. Koukneme se na fotky? Můžeme. Řekneš nám? Teďka nevím, kde jsou, tady jsou. Tak, a povídej. Nevím, jestli už to tam máme.
Tak, asi už to vidíme. Tak. Tohle je fotka, kterou mám, bych řekla, ráda. Je to taková moje oblíbená srdcovka. Je to vlastně z olympijských her ve Vancouveru v roce 2010, což vlastně byla moje první olympiáda. Já jsem byla od roku 2008 vlastně zaměstnanec ve sportu. Předtím jsem tam právě ty 3 roky fotila externě ty všechny kravinky, které se těm mým kolegům nechtělo fotit, tak vždycky tam poslali mladou holku, aby to přes víkend ne za ně udělala, protože pak, když jsem tam byla já, tak jsme tam zase ty mladý posílali taky, takže to je takový normální, že v novinách jsou elévové a tak člověk začíná. Takže vlastně po roce a půl, co jsem jako byla na full time ve sportu, jsem měla vlastně jako takový, se to seběhlo obrovskou čest a štěstí, že jsem odjela do Vancouveru na svou první olympiádu. A tohle je taková fotka, která... Já jsem celkem kritická ke svým fotkám a tohle vlastně byla taková první, která se mi jakoby tak skoro řekla, že se mi docela líbila. Není to jenom obyčejný skok, ale je to trošičku kreativní, je to nějaká silueta, ještě to tam tak hezky vyšlo, že se mu odráží sluníčko. No, takže to je taková jako moje srdcovka, taková jedna z prvních fotek, který mám ráda. Tak a logicky musí vyvstat otázka, a zase vím, že spousta lidí tvrdí, že sportovní fotky, že to je o náhodě. Je to o náhodě, nebo si to vymyslíš, jak ta fotka má vypadat a čekáš na to, až tam padne. A teď nemám na mysli takovou tu novinářskou práci, ale třeba tohleto, tenhle jakoby kreativní styl focení. Tak do určitý míry samozřejmě nějaká náhoda tam jako nějakou roli hraje, to je jasný. Ale to si myslím, že opravdu asi v každý fotce, když nepočítám nějakou produktovou fotku, kde si nasvítím každý centimetr toho produktu a foťák si postavím na stativ a sledu to celý na počítači a opravdu jako a mám... A pak jenom přesně, já mám pod kontrolou opravdu jako každý píč té fotky od světla až po tu kompozici, tak tam si myslím, že to je opravdu jako... totální režii toho fotografa. A myslím si, že cokoliv, když člověk fotí nějaké jako něco, co je před ním živýho, co se nějak odehrává, tak vždycky tam prostě nějaká je vliv, nějaký náhody prostě podle mě hraje. Ale samozřejmě je to o tom, že jo, já jsem tady věděla, že chci fotit siluetu, tak podle toho jsem si to prostě naexponovala. Věděla jsem, v jaké vejšce oni lítají, tak aby to vyšlo a ten odraz v té leži je spíš náhoda, ale... To je takový ten bonus za to, že jsi to tak hezky vymyslela. Přesně tak, ale že jo, samozřejmě vzniklo spoustu fotek, kde byl obyčejný skokan proti modrému nebi, kde prostě jako to byla spíš taková jako popisná fotka, informativní, mm-hmm. kde jsme věděli, že tam letí zrovna skokan XY a za ním je XYZ a tak podobně, takže tady... Člověk měl trošičku času a vlastně pro mě to bylo takový první, že jo, velikánská akce, takhle velká jako typu olympiáda a nějaký zkoušení právě s tím, jako kdy si můžu dovolit být trošičku kreativnější a kdy naopak jako se fakt mám držet toho, co po mě ta redakce chce, takže i proto jí mám ráda, že to byla taková první fotka. No, tohle to je vlastně něco podobného zase. Není to taková ta klasická fotka akrobatického lyžaře, ale je to zase hledání nějakých různých pohledů. Tady jsem se to snažila komponovat tak, využít vlastně toho hrazení, který kolem toho sportoviště bylo, aby to tam hrálo v nějakých liních a v nějakých tvarech, aby to prostě nebyla jenom klasická informativní fotka o tom zase, že jako skokan nějaký vylítnul a dopadnul, ale aby to mohlo fungovat i jako nějaký v úzovkách obraz, který má trochu přesah do nějaký té kreativity. Hele, a technická, jak třeba takovouhle fotku ostříš? Máš manuálně předostřeno? Nebo víš, že ti to nechytá na tu síť popředí? Nebo ta síť byla tak blízko, že to ten autofokus nebral? No, tohle to už je taky docela starý, ale v některých případech je pravda, že mám manuálně předostřeno, což zase obavíme se o starších foťácích, takže když jsem věděla, že v nějaký této vzdálenosti a výšce prostě se tam vynoří lyžař, protože zase tam, že on není vidět za ten horizont, takže prostě on od někud vyletěl a nějak mi tam prolítnul, takže jeden způsob je to, že člověk si přesně předostří, že si to vyzkouší na jednom, předostří si a zamkne si ostření a pak jenom prostě čeká a snaží se komponovat. A dneska už ty foťáky spoustu věcí takovejhlech prostě zvládnou jako eliminovat. Pozná, na co mají ostřit. Ale předostření je vlastně to, co
fotografové sportovní používali jako kdysi dávno úplně když automaticky. Když to bylo místo autofokusu, no, protože autofokusy nebyly, takže si sportovní fotografové zaostřili, já nevím, na předbranku na vápno a čekali, až jim tam ten fotbalista přiběhne a zmáčkli tu svou jednu fotku z toho zápasu a pak a modlili se, aby tam něco bylo. Takže to je vlastně běžná praxe. No. A dneska samozřejmě nám ty foťáky dovolují mnohem víc, ale jo, takhle je možný, že tahle fotka vznikla s tím podobným způsobem. Tak, přesně tak, tohle to je Eva Samková, vlastně na olympiádě v Soči, když vyhrála svoji zlatou medaili první medaili na olympiádě, vlastně a shodou okolností byla zlatá. Pro mě to bylo takový zajímavý příběh, protože jsem se přesouvala z jiného sportoviště právě tady na Evu Samkovou a stihla jsem vlastně jenom tady poslední závod, poslední jízdu zlatou. A strkala jsem se tam v cíli vlastně s jinýma fotografama, stála jsem tam na špičkách a bylo to přesně tak, jak by to být nemělo. Člověk by tam měl být s předstihem, měl by si vybrat to místo, měl by být připravený na to, co se děje a tohle bylo přesně tak, jak to být nemělo. Přijela jsem na poslední chvíli a ten její průjezd tou cílovou rovinkou se mi bohužel nepovedl a nepovedlo se mi to, protože mi autofokus projel na tu holčinu, která jela za ní, takže já jsem měla ostrou vlastně tu druhou a přímo ten průjezd Evy se mi provostřil. No ale potom jsem se prodrala vlastně na stupně vítězů a tady z toho vznikla celá taková série vlastně, která potom byla oceněna i v soutěži Czech Press Photo právě radující se Evy Samkový, která vlastně měla takovou radost, že tam potom na těch stupních vítězů vlastně zatancovala nebo předvedla takový svůj bláznivý taneček a tohle je vlastně jenom jedna fotka z celé té série. Takže to je spíš taková kompenzace za to, že se mi vlastně nepovedla ta první důležitá fotka, ten průjezd tím cílem, což mě strašně samozřejmě mrzelo a štvalo, tak potom se vlastně mi povedlo tady taková ta jako hezká stěžení fotka toho, kdy vlastně ta Eva vystoupala ty stupně vítězů a oslavila to tam podle sebe. To je fakt dobrá. Tak tohle to je zase v Soči, jsou tam vlastně asi fotky hlavně z olympiád, taky takový, snažila jsem se vybírat kreativnější, tohle je Ondra Moravec, tuším, že biatlonista a byla to jedna z trochu fotogeničtějších jako možností, kdy tam vlastně hezky padal ten sníh a hrajou tam i ty terče docela, tak to byla takový, jako, že zase trošku jiná fotka, nejenom klasicky běžecká. Tak, tohle to je mistrovství světa v hokeji, který nevím, v jakém roce bylo tady v Praze, 2000, nevím, 15 tak nebo. Nevím. A jsou to vlastně, je to poslední podle mě mistrovství Jardy Jágra a je tam s Crosbym, takže dva nejlepší hokejisti vlastně na jedné fotce svýho času nejlepší hokejisti a je to zase trošičku netradiční fotka vlastně přes plexisklo, focená na rybí oko. Není to takový ten klasický detail na ty dva sportovce, ale vidíme zase tu narvanou halu a je tam víc informací než jenom v takový ty klasický. To se mi na tom právě líbí, že tam je vidět to prostředí a úplně skvěle chycený okamžik. Vždycky, když se bavíme na nějakých kurzech o focení sportu, tak vždycky říkám, že je super, když tam je vidět třeba ten puk nebo míč, když tam jako není ten předmět, o který se vlastně ty dvě strany bijou, tak je to takový o ničem. Jo, no přesně tak. To samozřejmě, když člověk vyfotí gól a není tam vidět ten puk nebo ten balón, a tak vlastně to může být gól a nemusí, takže vždycky to je důležitý, když to tam takhle je. A ono, jako by vlastně si člověk řekne jako jednoduchá fotka, že na ní nic není, ale na takovouhle fotku člověk třeba čeká celý zápas, protože aby vlastně do toho rohu, kde stojíte s tím foťákem a širokým sklem, přijeli takhle dva hráči čelem k nám v nějakém souboji, tak to vlastně, ať se to nezdá, tak se to nemusí odehrát celou třetinu, často se to neodehraje ani celý zápas, takže je to opravdu takový čekání a vyšlo to skvěle, že to vlastně byli ty dva nejlepší hokejisti, kteří se tam takhle potkali. Paráda. Tak, tohle to vlastně není žádná vrcholná akce, tohle to je Zlatá tretra v Ostravě a zase takový pokus o trochu kreativnější podání, prostě vlastně jako klasický atletický disciplíny, skok do výšky, tak zase jsem se to snažila prostě si s tím nějak pohrát a zase tam jako snad fungují nějaké linie a světla, stíny a podobně.
Tohle to je Jirka Prskavec. To je na Americe. Je to přesně tak. Poprosili jsme vlastně správu lomu, aby nás pustili do lomu a tohle bylo focení před olympiádou v Riu. A tohle to vlastně není focení žádného závodu, ale je to takový sportovní portrét, kdy Jirka Prskavec naložil loď do auta a udělali jsme právě nějaký zajímavý fotky, nebo jsme se pokusili udělat zajímavější fotky, prostě trochu jiný, nejen v kanále v Troji, ale i právě v lomu na Americe. A tohle je s bleskem, že jo? A tohle to je přesně tak, tady jsme využili externí blesk a je to prostě zase trošičku jiný pojetí té sportovní fotky, že to není takový to klasický, o kterém jsme tady většinou mluvili, ale že tady člověk si může trošičku s tím pohrát a nějak něco vymyslet. Tak a tohle to už je v Riu, tohle je spíš taková stranda fotka, tohle je zase, já když právě si povídám s fotografama, tak je vždycky důležitý koukat kolem sebe a nejenom prostě mít ten foťák nastavený před sebe, ale sledovat i to, co se děje právě třeba v zákulisí a často tam jsou takovýhle, se tam odehrávají takovýhle zajímavý okamžiky a tohle je vlastně, já nevím přesně, jak se, to, jako, jak se tomu říká, nějaký výtah nebo pro ty kajakáře, který vlastně, jako, když dojeli tu traj, tak aby se zase dostali na start, tak museli tady používat takovýhle výtah, tak mě to přišlo docela takový vtipný, jako, takže je to spíš taková momentka, ale určitě pokud můžu poradit, tak foťte i to, co se děje právě v tom zákulisí, protože často se tam odehrávají zajímavé fotky a, nebo zajímavé věci, které potom vlastně z toho člověku udělá zajímavé fotky a ty diváci můžou nahlídnout do toho, co vlastně normálně nevidí. Tohle to bude asi... Tohle to je slavnostní zahájení olympijských her právě taky v Riu. Takže to je taky spíš jenom taková jako ilustrační fotka. Dobrý Bengal. No zase, jo, že člověk, mluvili jsme o teleobjektivech, tak tady zase využití rybího oka. Člověk prostě by měl mít tu jako sadu těch objektivů pořád u sebe, aby prostě mohl nabídnout to zpravodajství pestrý a aby ty snímky nebyly pořád na jedno brdo. No a používáš většinou dva foťáky, jeden se širokáčem, druhý s teleobjektivem, nebo přehazuješ? Přesně tak, už je lepší mít u sebe dva foťáky, někdy i tři, aby člověk prostě nemusel přehazovat, protože ho to zase logicky zdržuje, než přehodí, než to tam nandá. Tak prostě tady takhle jenom vlastně jako vytáhne ruku jako pravou nebo levou prostě, když má ty foťáky vlastně na krku nebo na ramenou, tak jenom prostě to... mění. Tak tohle to je šerm, zase, asi bych se opakovala, nevím, jestli se tím nějak víc zabývat, zase prostě trošičku kreativnější pojetí nějakého šermu, delší čas, pohnutí během expozice s foťákem, člověku to vlastně dodá nějaký, jakoby nějakou dynamiku, nějaký pohyb a nějak tu fotku vždycky ozvláštnit. No a potom samozřejmě zase člověk se často ocitne u takových okamžiků historických, kdy tady Lukáš Krpálek na pláži Copacabana nám takhle fotografům pózoval vlastně se svojí první zlatou medailí. Takže to je takový spíš zase sportovní portrét, nebo jak to říct, nebo portrét sportovce. Vlastně takový jako exkluzivní materiál, byli jsme tam asi dva nebo tři fotografové, který jsme si takhle mohli vyfotit. Lukáš nám tam ochotně pózoval, já nevím, zhruba půl hodiny. No, takže to bylo jako zase takový spíš zážitek. Jo, to je, jo, to je jo, ze stejné série. Tak. Mnoho emocí. Ano, mnoho emocí. Tady to je spíš ukázka toho, že je vždycky důležitý vědět, kde člověk má být, protože tohle to je Radek Štěpánek, taky olympiáda v Riu. Když oslavoval vlastně podle mě bronzovou medaili, kterou získali s Luckou Hradeckou, a tady já jsem přesně věděla, kde sedí vlastně trenéři, kde sedí to zázemí jejich a že když se to povede, takže tady na tu stranu se budou radovat. A vyšlo to. Takže to je vlastně o tom jenom, aby člověk zase, já jsem věděla, jako, kdo je jejich trenér, jak vypadá a kam si spíš mám sednout. Takže ty trenéři seděli za mnou a člověk předpokládal, že když se jim to povede, že prostě se poběžejí radovat k trenérům a vlastně vyšlo to. Tak tohle to je Usain Bolt, to je v Riu,
asi důležitá fotka, protože Usain Bolt je osobnost, takže tohle je taková ta čistá klasická sportovní fotka, která prostě v tom portfoliu musí nějakým způsobem být, protože když člověk nemá radujícího se Usaina Bolta, tak vlastně jako nemá to nejdůležitější. Jasně. A taky ten rozdíl, když jsem třeba byla teď v Tokiu, na závodech atletických, kde se běžela stovka, a když to můžu srovnat s Riem, tak ten zájem prostě byl, že jo, když běhal Bolt, enormní a nedá se to vlastně srovnávat. Mm-hmm. Tak tohle je cyklistika dráhová, zase trošičku nějaký kreativnější pojetí, rychlejší, pomalejší čas, panning, no, zaostřeno na toho dráhového cyklistu. A potom samozřejmě patří do toho detaily, přesně tak. A když vám tam zahraje nějaká barva nebo něco podobného, tak potom člověk prostě přinese vlastně takový ten balíček těch fotek. Ucelenej. Tak další nějaký můj pokus o kreativitu, skokání na lyžích. Máš dobrý pokus. Světový pohár, další čas, převedeno do Černobíla. Vlastně to funguje, vlastně taková. Tohle prostě mě baví, dělám to ráda. Věřím, že ty lidi, kteří mě nějak sledují, asi už to trochu znají, jak já přemýšlím, jak já vidím, a když to do toho můžu trochu promítnout, tak jsem jenom ráda. No, tohle je známá fotka. Potom samozřejmě zase klasická sportovní fotka Gábina Soukalová na mistrovství světa v Hochfilcnu. Člověk ležel na sněhu, aby jí měl z toho, když vyjíždí z toho horizontu, a aby tam promítnul ty hory. Takže. Hele, jak tě tak poslouchám, co tvoje zdraví? Taháš 2 až 3 foťáky s dlouhým krátkým objektivem, ležíš na sněhu. No, tak zatím to ještě zvládám, chodím vohnutá, bolí mě záda, ale to asi zná každý fotograf, takže až na ty záda bych řekla dobrý, no, kolena mě taky bolej, takže to prostě k tomu patří, no, protože člověk tahá těžký objektivy a těžký batoh, takže nedá se nic dělat. Jo, tohle je taky z podobné série. Prostě někdy to tak vyjde, že člověk, aha, zase, tohle bych řekla, že je prostě náhoda. Jak jsme se bavili o tom, jestli tady Ondra Moravec, taky to byl mistrovství světa v Hochfilcnu, vyhrál nevím jakou stříbrnou, tuším, že medaily, a tohle vlastně byl ceremoniál medailovej, kde na takovém černém pódiu nebo za ním bylo zatmavený, a vlastně to vyšlo tak hezky, že to je zase taková docela jako relativně výtvarná fotka, přitom je to jako obyčejný reportážní jakoby moment. No. Mm-hmm. Tak. No, asi bych se opakovala, člověk se snaží prostě vymýšlet, hrát si s nějakým prostě nový. Vymýšlet, no, hledat nový pohledy, kompozice. A potom samozřejmě k tomu patří i focení právě nějakých portrétů. Tohle by mohlo se zdát, že to je někde v ateliéru, tak tohle to je prostě po tréninku na chodbě s jedním bleskem cvaknutý během 5 minut, protože většinou ty sportovci, nebo vlastně s 2 bleskama, jeden ještě proti zezadu. Takže je k tomu ještě backstage fotka, jak tenhle Kuba Voráček, hokejista, vlastně kapitán české reprezentace, stojí v trenkách, jako v kraťasech po tréninku, a nahoře má jenom ten dres na chodbě v Českých Budějovicích v hale hokejovým. To je dobrý. Tak, tohle je Honza Micka, náš plavec, se kterým jsem vlezla do bazénu s podvodním pouzdrem, takže je to taková zase fotka trochu jiná než klasická podvodní, ale no. Roger Federer na Laver Cupu. Tohle je zajímavý, že Laver Cup se hraje na tmavém povrchu, takže to zase docela bylo hezký, když to člověk mohl převést do Černobíla, přesně krásně to vyniklo. Jeden z portrétů zase Dominik Hašek se svojí medailí z Nagana z 98. Tohle je Ester Ledecká, zase trochu jiný záběr. Člověk se snaží prostě přinést tam trochu něco víc. A potom tady vidíte, vlastně tady člověk vidí ten rozdíl, že jo, jak se to dá pojmout, tak i tak. Tady vidíme v detailu a v tom samotném vlastně sportovním výkonu, a tam vidíme i nějaký to prostředí, jak tam hraje světlo a podobně. Tak tohle je taky spíš taková stranda fotka, náhoda, kdy to vypadalo, že ty sportovci vlastně jezdějí po tom kopci naproti, takže to je spíš takový jako vtip. Mají takovou pěknou cestičku, no, tam větou.
Tak tohle je jedna z těch mazaninek. Martina Sáblíková v Pyeongchangu na olympiádě krouží si pro jednu ze svých medailí. A tohle už je Ester Ledecká, zase takový sportovní portrét, který vzniknul taky na olympiádě na parkovišti. Během 5 minut kolega mi držel jedno světlo. Ester si vzala také 2 medaile a zapozovala. Není to nic jako složitýho a trvalo to asi 5 minut, než jsme ji vyfotili takhle. To je dobrá fotka. Tak děkuju. Tohle to je fotka Simona Kubová, plavkyně. Tohle už se fotilo před Tokiem, vlastně v tréninku. Podvodní pouzdro, napůl ponořený, napůl vynořený a vyšlo to tak jako super, že lidi se mě ptají, jestli to není nějaká montáž. Není to montáž, fakt to takhle vyšlo. Tak tohle už je Tokio. Saša Šupenič. Zase trošku vyniknou tomu prostředí, hrajou tam ty kruhy, bylo tam docela zajímavé osvětlení, takže jsem se to snažila nějak zakomponovat tak, aby to vypadalo celý zajímavě. Jirka Prskavec, zase trochu jiný pohled na kanále. A pak už vítězná radost po tom, co získal vlastně svoji zlatou medaili, takže emoce. Že jo, sport je show, sport je zábava, takže emoce k tomu patří. Tady máme ty pozitivní, radostný a samozřejmě k tomu patří tady zase Lukáš Krpálek taky. Tak tohle to jsou kluci, Pepa Dostál, Radek Šlouf. Zase trošičku kreativnější pojetí toho, delší čas, kombinace toho. A... To se mi moc líbí právě, jak si dokážeš hrát s časama, že to není prostě jenom o tom, že ten pohyb musí být strnulej. Ale že tady na té fotce, když budu přísnej, tak řeknu, že tam vlastně není nic úplně ostrýho, ale vůbec to nevadí, jo? Že ta fotka má prostě úžasnou dynamiku a je úplně boží. Tak a to samé, tohle byla taky taková v uvozovkách znouzecnost, protože jsme se nedostali přímo na plochu fotografuje, aby jsme vyfotili vlastně ty oštěpaře přímo ze předu a byli jsme jenom takhle z boku a za něma bylo strašně moc rozbitý středí, jo. Tam je to vidět, že jsou tam oštěpy a stále tam kameramani rozhočí a obyčejná fotka, kdybych jí cvakla na rychlej čas, tak by byla prostě jako hnusná, rozbitá a protože jsme moc možností neměli jako kam se postavit na různý fotopozice, tam jiný nebyly, no tak jsem si řekla, že to zkusím zase na další čas a ve výsledku vlastně to vyšlo zase celkem zajímavě. Vyšlo to superově, právě krásně vynikne na tom členitým pozadí. Tak a tohle to už jsou fotky z mojí série Nezlomní olympionici, která se fotila vlastně během první vlny covidu a jsou to sportovci, kteří měli logicky, jako my všichni, měli stížené podmínky pro svoji práci, takže nemohli trénovat na sportovištích, protože byli zavřený a trénovali v různých improvizovaných podmínkách. Saša Šupenič Čermíř trénoval v garáži v činžovním domě, místo toho, aby trénoval v Itálii, kde má svého trenéra i sparring partnery, tak tohle to je v Brně v garáži vlastně u svých rodičů, kde trénoval. Barbora Strýcová v obejváku svého bytu takhle zvedala činky. Spoustu lidí se mě ptá, jak moc jsou ty fotky jako aranžované, tak vůbec. Tohle to je předsíň a vlastně Bára tam měla takhle připravený ty rakety, ale bohužel i kurty byly zavřený, takže prostě jediný způsob, jak mohla trénovat, bylo tohle je taky dobrý. V obejváku. Tak tohle je Kuba Podrazil, ten měl vlastně veslař nebo skifař, který se připravoval na olympiádu a protože ani on nemohl na vodu, tak měl postavený trenažér na terase svého domu, který teda opravuje, protože říkal, že zůstal doma, takže s manželkou si opravujou baráček. No a tam jeho dcera logicky tam pobíhala na zahradě, takže... Jasně, tatínek hlídá. Tak tohle je Honza Micka, který jsme před chvílí viděli vlastně pod vodou, tak Honza Micka trénoval v prodejně Výřivek, paradoxně, protože se nemohl dostat do bazénu, tak trénovali v prodejně Výřivek, měli to tam domluvený a tohle to je pes vlastně majitele toho obchodu, který tam takhle pobíhal a vyšlo to tak krásně, že zrovna když Honza šel do toho tempa, tak pes tam takhle běžel a koukal na něj, jestli jsme se nezbláznili. Zase Jirka Prskavec, taky trenažér před barákem, před svým, před domem. Prostě takhle jezdil.
Katka Šafránková, kladivářka, která nemohla na svůj stadion, tak jezdila za Kolín na pole odhazovat kladivo do zoraného pole. No a tamhle vidíme, že se blíží auto, takže to taky já jsem si často říkala, že jsem svědkem takových bizarních situací, že to ani není možné, co se přede mnou odehrává. Tak a Lukáš Krpálek taky na zahradě svého domu se synem Toníkem, s pejskem trénoval, vlastně udělal si posilovnu takhle na zahradě, takže tak improvizované podmínky. Tomáš Bábek, taky to je dráhový cyklista, místo aby jezdil na dráze, tak jezdil na válcích. No a mně se hrozně líbí ta paní, jak tady jde s nákupem z práce. Jo. Tak a Zuzka Hejnová, taky terasa u ní v bytě, udělala si improvizovanou posilovnu, měla tam i překážku a tohle je vlastně pohled ze spoda vlastně s předbarákem nebo z předbaráku. Úplně parádní. Myslím, že nám došly fotky, dochází nám i čas, bohužel. Já ještě kouknu v rychlosti, jestli tam neskočily nějaký dotazy, ale už tady žádný... dotaz, jestli se ti podařilo rozbít nebo utopit foťák? Naštěstí ne, naštěstí nikdy ne. Ani rozbít, ani utopit, takže bojím se toho, ale zatím se mi to naštěstí ještě nikdy nepovedlo. Tak Báro, já ti přeju, ať se ti to nikdy nepovede a ať se ti daří i nadále takovýhle krásný fotky a ať tě to prostě baví. Já moc děkuju, jak tobě ještě jednou za pozvání, tak i všem divákům, kteří vydrželi se na nás koukat a poslouchat. A držím palce, buďte trpěliví, foťte a fandím vám. Děkujem za pozornost, tobě ještě jednou díky, mějte se krásně. Ahoj.